Dobrý večer, já vás vítám v Hubu Praha na další přednášce ze série seminářů Unie grafického designu. Jakube, zatím si můžeš přepnout na ten svůj úvodní slide. My jsme se rozhodli tentokrát se věnovat tématu, o kterém se hodně mluví, ale v diskusí vyplývá, že málo kdo o tom něco ví. A já se naprosto bezelstně přiznám, že o tomto tématu vím velmi málo a proto nebudu složitě uvádět to téma, naopak se stanu jedním z posluchačů, protože se těším, že se něco od Jakuba dozvím. Jakub Krčnamář nám byl doporučen jako, nebo mě byl doporučen jako špičkový odborník na dané téma a s Honzou Typmanem, který tady někde sedí, probírali náplň toho semináře tak, aby to byl právě úvod pro grafické designéry, aby ti z nás, kteří dělají tradiční grafický design, aby pochopili, co vlastně toto téma obnáší. Prosím, přivítejte Jakuba Krčmáře, já mu tímto dávám slovo. Tak děkuju, rád vás tady všechny vidím. Na úvod bych vlastně, já jsem Filipovi říkal, že ten obor říkal, že ho nezná, že vlastně jsou to často věci, které děláme všichni nějakým způsobem a pak, když si to čteme, tak si říkáme, kdy to vlastně dělám. Ale já vlastně dneska bych tady pro vás chtěl bych navázat na přednášku Tomáše Procházky na inteligentní webdesign. Myslím si, že to krásně spolu sedí, on vlastně vám ukázal způsob, jak designovat weby a mobilní aplikace moderním hezkým způsobem. A já bych vám chtěl vlastně ukázat, co tomu předchází, jak to postavit, jak to vystavit od toho uživatele, od těch jeho potřeba, cílů a jak to vlastně měřit. Já ještě na úvod bych se trošku omluvil, protože v pátek na mě padla nějaká nemoc a teď momentálně jsem na paralenu a s teplotou, tak doufám, že tady nepadnu. A přednášku jsem si určitě bych dokázal nachystat líp, takže spolíhám trochu na to, že se budete hodně ptát a abych vám mohl hodně odpovídat. Tak a ta židle se mi tady taky hodí. Tak já bych začal, jenom představím vám ty základní okruhy. První bych rád představil obory, které vlastně jsou elementy oboru UX, které jsou pro něj zásadní. Dále bych vlastně vysvětlil, co to user experience znamená a jak se s tím má pracovat. Dále ten význam a důvod, proč vlastně bychom to měli řešit a jak vlastně takovou UX strategii aplikovat. Zaměřím se na persony a sestavování cílů a metrik, které vidím jako klíčový v tomhle oboru. Dále na prototypování a testování, zkrátka ty hlavní základy. Uživatelské testování a prototypování jsou základní věci, které v úvodu do UX této přednášce jsem uvedl. Jelikož je to úvod, nebudu zabíhat do pokročilejších metod, už tak je ten obor je strašně široký a já mám skoro 100 slajdů, abych vám to dokázal trošku všechno projít a nastínit. Takže podrobnější metody vás odkážu, ale každopádně budu moc rád, se v jakýkoliv fázi na cokoliv zeptáte. Takže první část obory zásadní pro obor UX. Určitě asi jste se seznámili s těmito termíny, user-centered design, interakční design, informační architektura, user interface design a použitelnost. Já bych začal tím prvním, UCD, což vlastně vnímám jako způsob, takovou změnu paradigmatu, kdy vlastně dřív v těch 80. letech a dříve se vlastně designovalo s ohledem na obchodní cíle a technologické cíle, na to, jaký ten produkt bude mít technologie, co bude umět. A vlastně následoval obrat směrem k tomu uživateli, kdy vlastně do popředí vystupuje uživatel s jeho potřebama, preferencema, přístupama, kdy vlastně ten design na něj bere ohled. Především vlastně se UCD snaží o to, aby uživatel nemusel upravovat přístup nebo svý chování, aby se nemusel složitě učit manuál a aby vlastně ten design toho produktu a to jeho používání bylo v souladu s tou jeho představou a způsobem. A vlastně Donald Norman to zhrnuje způsobem, kde vlastně klade akcent především na fakt, že UCD by mělo fungovat bez instrukcí a popisku a že pokud
nějaké instrukce a popisky pro toho uživatele potřebujeme, jak by to mělo být jenom jednou. A pokud si uživatel reaguje, že jak se to sakra všechno naučím, jak si to zapamatuju, tak potom ten design selhal. Takže to je základní filozofie. Další je interakční design. To mnoho z nás dělá. Je to vlastně definice design komplexních systémů s cílem uspokojení uživatelských cílů. Interakční design designuje dialog. Ať už je to dialog s mobilní aplikací webem nebo parkovacím automatem. V éře technologií jsou systémy tolika stavů a možností, že ta komplexnost si vyžaduje designérský přístup. A interakční design řeší i formu i chování. Designuje, bere produkt jako celek, nedizajnuje jednotlivé části a vždycky se snaží dívat na ten produkt jako na jednu věc, protože uživatel to vidí stejným způsobem. Vlastně výstupem interakčního designéra jsou podobné věci. Schémata interakce v nějakým případu, například objednání parkování přes mobilní aplikaci. Dál následuje informační architektura, ta řeší přístup k informacím, to, jak jsou ty informace, význam těch informací, relevanci, užitnost pro toho uživatele. Má za cíl zefektivnit ten proces komunikace a vlastně se můžete seznámit s termíny, jako je content design a obsahový audit a tak dál. Jednu ze základních jakoby výstupů jsou takzvané sitemapy a diagramy, vlastně diagramy hierarchie, informační toho webu, struktury, navigace a tak dál. Oblíbená metoda toho, jak třeba navigaci tvořit, vlastně u informační architektury je takzvaný card sorting, kdy třeba si vezmete kategorii toho webu, napíšete to na jednotlivé kartičky, všechny ty položky, které tam jsou, a necháte na uživatelích, aby to nějak logicky dali do logické struktury a díváte se na to, jak to zhlukují, a často zjistíte, třeba na to mají úplně jiný pohled než vy. Takže výstup informačního architekta může být něco takového. Diagram prostě informační architektury webu, jednotlivé stránky, podstránky, sekce, podsekce. Samozřejmě informační architekt analyzuje i obsah a jeho užitnost. No, user interface design, to je to, co my většinou tady děláme. Design statické formy. Má vycházet z designu interakce a informační architektury. Je to logická posloupnost. A proto si myslím, že v celém tom procesu je nejméně důležitý, což je samozřejmě někdy otázka, záleží na tom. Pokud je něco hezkého a uživateli se to na první pohled líbí, ale nesplní to jeho potřeby, neobjedná přesto to, co potřebuje, tak je to k ničemu. Těžko bude hledat způsoby, jak vlastně na ten design přijít, jak to rozlousknout ten systém, jak to bude fungovat. Jediná výjimka je, že ten proces pro něj by byl nějaký extra zábavný v ten moment, vlastně, kdy on se učí s tím pracovat a zároveň ho to ještě baví. Super způsob, ale málo kdy se to povede. No, výstupem designera je zkrátka návrh vizuální. Tady je například můj návrh aplikace pro ČSFD. A v neposlední řadě použitelnost, obor, který se vlastně zabývá snadností používání, můžete ho znát taky pod názvem ergonomics, zahrnuje v sobě přístupnost, pozor, přístupnost je podobor použitelnosti, přístupnost se stará o to, aby web byl přístupný pro lidi, kteří mají jsou nějakým způsobem znevýhodnění oproti dalším. Vlastně použitelnost se ptá, jestli může uživatel efektivně dosáhnout či opakovaně dosahovat svého cíle. A základním vlastně nástrojem je uživatelské testování. Často se plete použitelnost s oborem user experience. Není to to samé, použitelnost je pod obor user experience, jelikož user experience, jak dál vysvětlím, zahrnuje daleko víc než jenom tu použitelnost. V zásadě, když něco tvoříte, musí to být nejprve použitelné
a pak až následuje vlastně ty emoce a ten uživatelský prožitek, to je až ta další fáze a to celý pak tvoří user experience. Vlastně výstup odborníka na použitelnost může být něco takového, kdy vlastně on z hlediska uživatele projede jednotlivé stránky, jednotlivé elementy a vybírá, kde je problém, řadí to a tak dál, doporučuje vylepšení. Takže abych to zhrnul, user-centered design, zkrátka design se zaměřením na uživatele, kde interakční design navrhuje dialog toho systému s tím uživatelem, informační architektura vkládá obsah toho dialogu a user interface design designuje vizuální formu toho dialogu. A použitelnost především analyzuje tu výslednou ergonomii. Chtěl by se někdo zeptat této části k základním termínům? Tak dobře, jdem dál. Tak, no. Budete-li mít dotaz, tak já vás prosím, já jsem to zapomněl říct na začátku, potřebujeme, aby to všichni slyšeli, takže použijeme mikrofon. Takže budete-li mít dotaz, tak počkejte, než k vám doběhnu s mikrofonem. A díky. Tak a Filip mě teď připomněl jednu věc, na kterou jsem se vás chtěl taky zeptat. Prvně bych se rád zeptal, kdo vlastně se tu považuje za grafického designera, kdo dělá do grafiky, nebo aspoň trochu, kolik je tu grafiků. Mhm. A kdo se věnuje oboru UX? Super, tak to jsem rád. Tak teďkon to základní, na co všichni tady čekáme, co to je user experience. Já mám svoji definici, která vychází, je trochu upravená z definic, co najdete v knížkách, které se tím zabývají. Vlastně je to suma přímých i nepřímých interakcí uživatele s tím produktem, službou, systém či zařízením. Jak tomu rozumět? Přímé interakce samozřejmě, když to používá, je to přímá interakce, když o tom slyšel, je to nepřímá interakce, vstupuju do toho jeho podvědomí i vědomí procesy, takže je to vlastně spousta věcí, které do toho vstupují, o kterých ten člověk ani neví. Do UX už patří i to základní očekávání, které ten člověk s tím produktem má. Třeba když vidím poprvé MacBook Air, něco jsem už o něm slyšel, mám prostě nějaký svůj myšlenkový model, jak asi může fungovat, jak bude vypadat. A vlastně ten střet s tou realitou potom je pro mě ta výsledná uživatelská zkušenost s tím produktem. No ale aby to ještě nebylo tak jednoduchý, user experience patří do oboru custom experience, který tady existuje už dlouhou dobu. Spousta UXáků si někdy myslí, že znovu vynalézají kolo a přitom nevědí vlastně, že tady existuje dlouhou dobu obor, který spoustu těch věcí řeší a který vlastně vznikl v marketingu už před 40 lety v důsledku jakoby přeorientování se na zákazníka. A customer experience versus user experience, jednoduše, pokud mám jeden produkt, tak je to víceméně to samý, ale pokud mám víc produktů, tak customer experience zahrnuje vlastně všechny ty produkty a touchpointy ty společnosti, kde user experience zabývá tím jedním konkrétním produktem. Takže často já tohle ukazuju, aby lidi pochopili, že někdy, když něco navrhují, tak ten zákazník nebo ten uživatel k tomu může přistupovat po zkušenosti s dalšíma zařízeníma od ty společnosti a používat prostě myšlenkový model, který třeba nemusí být správný, ale už tam nějaký je. Takže to je customer experience, tady opět stejná definice, jediné, co se změnilo, je vlastně jsou interakce zákazníka se společností. Pojmy CX, UX, zákazník, uživatel, já to teď pro vás je to víceméně jedno a budeme se dál věnovat hlavně UX. Realita je hlavně důležitý fakt. Uživatelská zkušenost se stane, ať už někdo designoval elementy, které jim mohou ovlivňovat, úmyslně nebo náhodou. Prostě ta se stane vždycky. No a Donald Norman vlastně řekl hezkou větu, že opravdová UX jde dále, než je pouhé vyhovění potřeb uživatele.
A opět narážím na to, co jsem říkal, že použitelná stránka je hezká, ale pokud vlastně nenabízí něco víc, tak může z konkurenci zcela splynout. Použitelnou stránku je jednoduchý udělat v dnešní době a všichni ji můžou mít, ale ta přidaná hodnota, ten prožitek, ty emoce, ta kreativa na ty stránce, to už je něco složitějšího a to je to, co už pak dokáže tu značku oddělit od těch ostatních, web nebo produkt. Setkat se můžete tak ještě s termínem User Experience Design, který je trošku takový tricky, protože ze své podstaty s těma technologiemi, co teď máme, neumíme zatím přesně designovat ten cílený uživatelský prožitek, pouze ho ovlivnit. Takže user experience nelze plno designovat, bacha na to, abyste věděli, až budete říkat, že jste user experience designéři, je důležitý na tohle myslet. No, takže vlastně user experience je střed očekávání a reality u toho uživatele. Vlastně vstupují tam do hry uživatelské cíle, čili to, čeho chce s tou věcí dosáhnout. Mentální modely, což je důležitá věc. Vlastně klidně bych mohl říct, že celý ten obor je o tom neustále vlastně se snažit zjišťovat informace o mentálním modelu toho uživatele, pro kterého něco designujeme, a vlastně porovnávat to s tím modelem, který do toho designu dáváme. S tím souvisí vlastně jeho předsudky, předpoklady, to, jak jsou ty lidi zvyklí něco používat. Třeba si myslíte, že to používají špatně, třeba to je pravda, ale prostě ho tak používají, jsou na to zvyklí. Příklad bych mohl uvést třeba internetové obchody, které vždycky měly klasicky vlevo výběr kategorií, vpravo výpis produktů. Lidi jsou na to většinou zvyklí, samozřejmě určitá kategorie, které už to používají dlouho, a když už bych vlastně se snažil tento mentální model změnit, tak si musím dávat sakra pozor, abych to udělal dobře. Pak do hry vstupuje použitelnost, o který jsem už mluvil, aby vlastně ten člověk z toho nebyl natolik frustrovaný, aby toho nezanechal, užívání produktu a emoce, který musím potvrdit, které jsou čím dál důležitější, pokud jsme splnili ty první tři věci. Tak, jak jsem říkal, lidi mají vlastní mentální modely objektu a úkolů, dle kterých jednají. A vlastně, abychom dosáhli toho pozitivního user experience, tak je třeba buď to spojit ten konceptuální model toho člověka s tím naším designem toho produktu nebo webu, a nebo přijít na způsob, jak toho člověka naučit tomu novému mentálnímu modelu. Super věc jsou na to metafory, kdy například, já nevím, když bych řekl, to se hodí, ta uvedená třeba u Kindla, že to je jako číst knihu, nebo a tak dál, že lidi vědí, jak číst knihu, takže dokážou už k tomu přistupovat, třeba začít tím správným způsobem. Tak, další část, proč řešit obor user experience, vlastně jaký to má smysl, a tady v téhle části bych vám chtěl dát taky nějaké argumenty, když už se tím budete někdy ohánět, tak abyste byli schopni si to obhájit a vyargumentovat. Já vlastně bych tady začal trošku v historii, já tady mám takovou svou oblíbenou tezi, že vlastně marketing beru jako něco, co vzniklo jako reakce na nadprodukci. Zkrátka vyrábělo se už toho více, než lidi potřebovali, firmy to potřebovali prodat, takže začali o tom mluvit a vzniká marketing, tak jak ho vlastně známe. A user experience beru něco, jako, co vzniklo jako reakce na shodnou technickou vyspělost produktů. Vlastně žijem v době, kdy autem, každým autem dojedeme z bodu A do bodu B, vlastně každý chytrý mobil je technologicky na tom stejný, když to vezmu do extrému, každým šroubovákem v Hornbachu utáhnu šroub, ale je tam prostě, někteří lidi šáhnou po jiným produktu, je tam určitý rozdíl, který tkví právě v tom prožitku a v tom komfortu toho užívání. A vlastně v době, kdy všechno se dá skopírovat eventuálně, je vlastně to budování brandu a ty pozitivní uživatelské zkušenosti, která s tím souvisí, klíčová. A proto na to teďkon vlastně v době, kdy už všichni tu použitelnost zmákli a to sledování těch uživatelských cílů,
tak proto teď tento obor podle mě tak rychle roste. Příklad tady dám jednoho klienta, který dělal vlastně měření energy managementu, měření energie ve firmách. Jednoduše jste měli plugy v zásuvkách nebo elektroinstalaci, která odesílala informace o průtoku ty energie u jednotlivých spotřebičů či osvětlení a tak dál. A měli jste webový rozhraní, kde jste viděli tu spotřebu, mohli jste něco vypínat, zapínat, nastavovat nějaký if then a pravidla a tak dál. Takové řešení, myslím si, že po domácku zvládne udělat během pár dnů hodně schopných lidí. Když si to dáte do Google, tak vidíte spoustu nemoc hezkých jakoby alternativ, ale fakt je, že prostě je to jednoduché řešení, technicky vlastně shodný a to, co rozhoduje o tom, co půjde dál, je právě ten komfort toho užívání. Tohle je vlastně jejich původní nějaký rozhraní, který navrhoval programátor, kde vlastně vidět ten přístup opačný z toho technického hlediska, to plnění těch obchodních cílů, že jo. A tady do kontrastu dám, tohle všichni znáte, ukazoval i Tomáš, termostat Nest, který je vlastně postaven úplně naopak právě od těch uživatelských cílů. A myslím, že je jasný, co se líp prodá, jestli tohle, když to někde ukážete, nebo tohle. Tohle už prostě se prodává samo o sobě, když to tohle bych se já osobně bál používat. Já jsem samozřejmě navrhl nějaké řešení, nějakou změnu, ale narazil jsem zase na nějaké firemní procesy a jakoby problémy s tím procesováním a s tou přeorientací na ty uživatelské cíle. Takže tady na tom příkladu zkrátka vidíte, že jakoby brand a ten základní motor toho růstu ty firmy dělá především to spojení, to očekávání a ty zkušenosti. Tady je očekávání nula a zkušenost nula, tady je očekávání velký a zkušenost taky velká. Tak a to prostě rozhoduje. No ale především další argument, vlastně existuje hezká studie The State of Customer Experience, která zkoumala stav Customer Experience v Severní Americe. No a zjistili, že vlastně CX, UX, ať tomu budeme říkat jakkoliv, koreluje se třema základníma typama zákaznického chování. Ochotou znovu nakoupit nebo použít, neochotou použít alternativu a pravděpodobností doporučení. A tyhle tři věci jsou v dnešní době to klíčové, díky čemu prostě firma, společnost nebo značka může nějak růst. Vlastně 90% velkých firm v USA o tom ví a bere to jako věc kritickou pro jejich další růst a 80% z nich to dokonce bere jako prioritu, jako věc, kterou se chtějí mezi konkurencí začít odlišovat. Takže ten trend tady je, ať už to pojmenujeme jakkoliv, a je potřeba jakoby to pochopit od toho základu, proto jsem to vzal tak ze široka. Vlastně hezký příklad, lídři v oblasti customer experience, firmy, které známe jako je Apple, Starbucks nebo Amazon, vždycky rostly víc než celkový trh, ekonomicky v době recese klesli níž a vlastně s ochabnutím recese byl jejich růst téměř dvojnásobný, nežli růst celého trhu. Takže další argument, proč má smysl tu orientovat se na customer experience jako hlavní strategie. Takže jak říkám, ta orientace na UX je v dnešní době technicky zhodně vyspělých produktů a alternativ kritická, ale je potřeba neustále myslet na to, že vlastně pozitivní UX nedělá hezký UI. Já jsem tady dal příklad třeba Windows 8 teďkon, kde samozřejmě můžeme polemizovat, proč se to tak nedaří přijmout. Já si myslím, že to je tím, že tam naráží ten myšlenkový model těch typických uživatelů Windowsu, kteří jsou zvyklí na to klasické prostředí a na ten pomalej vývoj, že se sem tam něco přidá. A tohle je pro ně zkrátka radikální změna, se kterou neumí pracovat. Já třeba osobně si myslím, že ten metro systém je fakt skvěle navrhnutý, funkční, perfektní, ale prostě pro ty uživatele a pro ten jejich mentální model
moc se to snažili naroubovat. Takže v dnešní době furt totiž cítím takový základní problém, že furt se klade důraz na hezký obrázky, když to tak řeknu. Manažeři chtějí vidět hezký obrázky, firma chtějí vidět hezký obrázek a tak dál. A všechno to, co je pod tím a co dál proberu, se opomíná. No, takže teď, když už chápeme, co to vlastně UX je, co to znamená, proč to má jaký význam, tak bych přešel na to, jak vlastně to aplikovat dál. Jak tu UX strategii zavíst u toho klienta nebo u toho svého projektu, nebo klidně ve svém přístupu k práci jako takové. Já myslím, že se to dá, že si to každý může vzít na tu svou situaci, jak bude potřebovat. Já tady jsem dal nějaké 4 body, co mě napadly z reality, že v dnešní době, když někdo poptá UX designera, tak chce hlavně navráže rozhraní, chce grafika, chce někoho, kdo bude kreslit, často to špatně chápe, co to vlastně je. Často ten člověk, i když teda jako UX designer je přijat a ta firma tomu rozumí, tak má nízkou možnost něco vlastně změnit, naráží na produkťáka, na procesy a tak dál, naráží na to sami, co já jsem narazil u té belgické firmy, když jsem byl u nich. A což je trošku frustrující a jakoby snižuje toto snažení. Grafik často dělají markeťáka, znáte to sami, když vlastně něco pro klienta děláte nebo pro firmu, často se setkáte s klientem, který vlastně neví, co tím chce říct, komu co chce říct a jak. Nemá, vlastně neudělal si takový ten domácí úkol základní a vy se opak musíte ptát na věci typu, pro koho je to určeno, pro koho je to určené, co s tím bude dělat a tak dále. A především další věc, což je taková už trošku možná filozofická, možná ne, že vlastně user experience v jednom člověku vlastně nelze obsáhnout. Sami jste viděli ty základní elementy, ty základní obory, jak interakční design, informační architektura, použitelnost, jednotlivé obory, o tom se píšou knihy jenom o jednotlivých metodách v těch oborech. To není v možnostech jednoho člověka jakoby to všechno do sebe vnést. Spousta UX designerů má zkrátka výraznou odbornost v nějakém poli. Většinou je to v návrhu rozhraní a pak určitý přesah, například v testování nebo informační architektuře a tak dál. A vlastně UX designer jako takovej podle mě byl třeba Steve Jobs, protože ten si kontroloval všechny body styku s tím zákazníkem, všechny výstupy do detailu. To podle mě byl čistokrevný user experience designer, ale určitě to nebyla jednoduchá práce. Já bych se zeptal, jestli vy tady máte nějaký střet s realitou, který byste chtěli uvést. Tak jsem to asi uvedl všechno ve 4 bodech. Dobře, tak jedeme dál. Já vlastně s jedním klientem jsem argumentoval. Samozřejmě jsem mu to neřekl takhle hezky, ale pro vás jsem to tady napsal. A řekl jsem mu, že vlastně vaše konkurence nabízí to samé řešení problému a vaši konkurenční výhodu dokáže eventuálně jakoby kdokoliv skopírovat. Jednou za čas se to prostě někdo skopíruje. V dnešní době to není problém. A v době, kdy rozhoduje ten uživatelský komfort a prožitek, zkrátka je třeba začít od uživatelů, jejich potřeb a cílů. Čili aplikovat tu UX strategii. No, teď na rozdíl od marketingové strategie, já studuju marketing, teď budu mít v marketingu magistra, pokud složím státnice, a tam se učíme, že marketingová strategie určuje, jakým způsobem dosáhnout obchodních cílů, a já vlastně říkám, že UX strategie určuje, jakým způsobem dosáhnout uživatelských cílů. A takto takových uživatelských cílů, o kterých víme, že když ten uživatel ho dosáhne, tak nám to splní ty naše obchodní cíle. Možná je to slovičkaření, ale podle mě je to důležitá jakoby změna toho pohledu, toho přístupu. A myslím si, že každá firma jednotlivec nebo produkt dokáže UX strategii plnohodnotně implementovat. No, protože cílem UX strategie je především zvýšení ochoty znovu nakoupit,
neochoty použít alternativu a pravděpodobnosti doporučení. Prostě tři základní věci, které musím zopakovat. No a teďkon teda, co je ta cílená, jakoby ten cílený uživatelský prožitek, co je ten moment, kdy ten uživatel je vlastně spokojený a chce prostě znovu u nás nakoupit, znovu to použít, nechce jít ke konkurenci a vlastně mluví o nás. Já jsem si tady dovolil sepsat vlastně 6 bodů, kdy se tak stane. Je to i určitý checklist, podle kterého si třeba chci teď kontrolovat vlastní výstupy. A vlastně říkám, že zákazník je spokojený nebo uživatel, když má pocit kontroly, když ví, že v každý moment prostě s tím může něco udělat, že ví přesně, co může dělat, jak to má udělat a reaguje to na něj. Má pocit neustálého postupu, vývoje, nebo můžete říct i informovanosti, například u internetového obchodu, že neustále víte, že vaše objednávka se pracuje, že byla přijata, že čeká na vyskladnění, že bude odeslána, že už je blízko vás, že přijde zítra, že už byla odebrána a tak dál. Má pocit propojenosti na lidské úrovni, což si myslím, že je důležitý. Některé firmy to zvládají líp, třeba americký Zappos, který už pomalu tu propojenost dáváš na rodinnou úroveň. A ta propojenost si myslím, že je důležitá i z hlediska jakoby propojenosti s těma dalšíma zákazníkama. U toho e-shopu třeba, že ví, že tam jsou další zákazníci, že koupili třeba to a to, že napsali k tomu recenzi a tak dále, že se cítí součástí prostě nějaký společnosti. Protože lidi jsou to sociální tvoři a nesmí se na to zapomínat. Dále vše pro něj dává jasný smysl, což je jasné, uspokojil své cíle a potřeby, což je kritické. A jedna další věc, na kterou se taky často zapomíná, stalo se mu něco pozitivního, co neočekával. Jako jednoduchý příklad uvedu, v dnešní době všude vidíte, že si koupíte si třeba počítač a dostanete k němu dárek, ale určitě si ho nebudete kupovat, protože k němu dostanete, já nevím, flešku ve tvaru hrošíka, ale kupujete si ho kvůli tomu, že to je nějaký prostě počítač, který chcete za nějakou cenu od nějaké značky a tak dál. Ale kdyby naopak vlastně jste si ho koupili a tu flešku vám k tomu dali navíc, tak to u vás vytvoří nějakou pozitivní emoci, která nějakou asociaci s tou značkou od s tím prodejcem. A vlastně je to to samo, ten prodejce to k tomu přiloží, ale ten přístup a výsledek je úplně jiný. A proto si myslím, že proto jsem tam ten bod uvedl a myslím si, že to je taková věc, kterou se dá jednoduše a zajímavě odlišit. My třeba s tátou máme rodinný e-shop se šperkama, táta šperky vyrábí a my třeba stálým zákazníkům, který u nás nakupují často, tak bez předchozího upozornění, třeba když si objednají nějaký třeba prsten a náušnice, tak přidáme do sady ještě přívěsek jako, prostě jako pozornost. A myslím si, že to úžasně jakoby funguje a buduje tu lojalitu těch zákazníků a nám vlastně se 63% zákazníků vrací, takže si myslím, že to je jedna z těch důležitých částí. Všechno se to točí o názvu User Experience, je tam ten user, všechno se to točí kolem toho uživatele a tady přichází taková ta nepříjemná část, že je potřeba toho uživatele co nejvíc poznat, vyzkoumat, dotazovat, zjistit prostě ty jeho potřeby a tak dál. A já to musím vyzvihnout, myslím si, že v dnešní době vlastně úspěšnost čehokoliv se zakládá na tom, jak kolik informací o tom uživateli nebo o tom zákazníkovi máme. No, jak s tím začít? Já jsem si tady dal pár bodů, jak já teda postupuju. Nechci říkat, že to je nějaká mantra, určitě pro každého bude fungovat třeba něco jiného, ale myslím si, že tohle je takový jednoduchý postup, který můžete použít, ať už se rozbíhá nová věc, nebo se pracuje na něčem, co už existuje. Samozřejmě hlavní je znát tu firmu, tady to je ta část, kdy přichází do role ten, vlastně když z vás jako grafika se stává ten markeťák a najednou musíte zjišťovat věci, které ta firma nemá pokrytý. Jaký vlastně, dám příklad,
zůstanu klidně u těch e-shopů, e-shop chce dělat internet, chce dělat mobilní aplikaci, prostě chce prodávat své produkty přes mobilní aplikaci a měl by vědět, čeho tím chce dosáhnout. Chce třeba zvýšit prodej, nebo chce oslovit tím nový zákazníky, nebo chce co nejvíc podpořit návrat těch svých stávajících zákazníků, což zase inklinuje potřebu jakoby zdůraznit tam v té mobilní aplikaci vědnostní program a uživatelské účty a tak dál. Takže to je potřeba si ujasnit. Často se někdy stane, že vlastně vy s tím klientem pracujete až do samotného závěru, ta věc vyjde, funguje, víte, že jste ji udělali dobře, ale ten klient s tím není spokojený jenom proto, že vlastně sledoval jiný obchodní cíl, než jste si mysleli. Další věc, jaký jsou uživatelské cíle, to vychází z těch uživatelů a z jejich potřeb. Každá firma v ideálním světě by měla vědět, kdo jsou její zákazníci a jaký mají cíle a potřeby. Jaký nabízíte řešení a komu, to s tím souvisí také. Samozřejmě to je zase opět o těch zákaznících. A pak následují klasické věci, jakoby další alternativy, konkurenční výhoda a tak dál. Druhá věc, tvorba person. Tady už je to asi oblast, kterou neznáte. Persona je vlastně ve své definici reálná reprezentace vlastně toho typického uživatele. A k personám se ještě dál dostanu. Třetí krok je sestavení cílů a metrik. Tady bych poznal, že metriky vychází ze signálu cílů. Si říkáte, že jsem se zbláznil asi, ale je potřeba pochopit, že pokud mám určitý cíl, že například, že zákazník nakoupil, tak signálem toho cílu je, že ho provedený nákup, ta konverze, a výsledná metrika je třeba počet objednávek nebo míra konverze. Čtvrtý krok, testování a analýza, to nejdůležitější. Tady spadají wireframey, prototypy, uživatelské testování a tak dál. A pátý krok je zkrátka o řešení problému, který musí nejprve definovat. Tady jsem uvedl takovou hezky, nevím, jestli je to citát nebo ne. Každopádně ten, kdo je schopný problém nejlépe popsat, je schopný jej i vyřešit. Takže abych to zhrnul, potřebuju znát firmu a její situaci, vědět, kdo jsou její reální uživatelé, vytvořit si ty persony, o kterých vám ukážu, cíle a metriky, o kterých taky budu mluvit, všechno následně testovat a analyzovat, hlavně s uživateli, ne prostě se sebou a se svým myšlenkovým modelem a se svýma předpokladama, a provádět ty jednotlivé iterace, kde vlastně ty body 4 a 5 už pak se točí kolem dokola. Tak, pátá část, persony, cíle a metriky. Já bych začal tvorbou persony, jak jsem říkal, reální reprezentace toho uživatele. Musí být uvěřitelná, to je základní věc. Reálný člověk s fotkou, jménem, potřebama, ideálně založený prostě na tom, že jste se pobavili s někým, nebo že ta firma přesně ví, zná ty svoje lidi, vychází z těch cílových zákazníků firmy, mají určitý svůj příběh, svoje cíle, potřeby. Čím víc informací o nich víme, tím lépe. Zjistil jsem, že obvykle stačí 3 až 5 person. Většinou pro každou firmu nebo pro každý ten její produkt je zhruba takový ten základní počet těch zásadních segmentů, který stojí za to jakoby na ně cílit. No, co vlastně taková persona obsahuje? Není to žádná věda. Napíšeme si jméno, věk, zaměstnání, příjem. Dáme určitý výrok, který dokáže tu osobu charakteristikovat. A do popisu je rysy, zvyky, koníčky, jak je schopná nebo schopný pracovat s počítačem, jaký má profesní pozadí a jiné relevantní detaily, vlastně, které jsou pro nás důležitý. Pak ten scénář, to je ta typická situace, kdy přichází do toho kontaktu s tím produktem a nebo s tou službou, a vlastně cíle, čeho chce dosáhnout, co je to hlavní, co je to vedlejší, včetně těch základních motivů. Aby se to pochopili, tak tady mám příklad,
Tady je Jana 52 let a já jsem to dal na příkladu Šperku. Jana je podnikatelka v B2B, má vysoký příjem. Chce, aby bylo vidět, že do sebe investuje, to je ten jednoduchý výrok, který dokáže jakoby popsat. A vlastně tímhle způsobem si tu Janu dokážete jakoby představit a dokážete se do ní vžít. A ona si chce zakoupit luxusní sadu Šperku a chce si ten výběr užít a mít pocit, že nakoupila od kvalitně uznávané značky a jejím cílem je koupit si ty Šperky podle své představy, protože chce být krásná a ukazovat ostatním svůj vkus. A teď to sestavání těch cílů je na tom nejklíčovější. A já vlastně cíle řadím do třech kategorií. End goals, life goals a experience goals. End goals jsou konečný cíle, prostě chce si koupit Šperk. To je ten důvod, proč vynakládá tu námahu. Life goals je to, čím vlastně chce být. Proč to vlastně celý dělá, například, že chce být hezká, chce dobře vypadat. A experience goals, jak se u toho chce cítit. Například, že chce mít kontrolu a bavit se. Tyhle tři věci je zkrátka dobrý věc. Nestačí jenom napsat, že prostě Jana chce koupit Šperk, ale v momentě, kdy tam napíšem, proč to chce udělat a jak se u toho chce cítit, tak ten její prožitek dokáže mnohem líp jakoby analyzovat a upravovat. Takže persony nám pomáhají zaměřit se především na uživatele. Pomáhá nám to, když prostě sedíme s klientem, neptat se na to, jak by to chtěl on, anebo jak, co chtějí ti uživatelé, nebo ten typický uživatel, který neexistuje, ale co chce třeba ta Jana, což je důležitý. Klient může navrhovat, že tam chce prostě drop-down, že se mu to tam líbí, ale já se ho můžu zeptat, jestli že Jana by tam s tím třeba neuměla pracovat. Takže důležitý pro argumentaci. Dále musíme rozlišovat persony provizorně ověřený. Ono je hrozně jednoduché si ty persony vymyslet, je to docela zábavný, ale ta těžká práce je vlastně si ověřit, jestli ten výplod ty fantazie jakoby opravdu existuje. Samozřejmě můžeme stavět na komunikaci se zákazníkama, na webové analytice, na zákaznických údajích a tak dál. Pokud máme dobrou databázi, jak to jde z toho celkem snadno. Někdy ale zkrátka potřeba si nějak ty lidi vytipovat, sestavit si ty persony podle sebe a pak si zkrátka ty své hypotézy ověřit s lidma, se kterými si myslíme, že by tam patřili. No, cílem těch person je zkrátka, aby reprezentovali ty reálné myšlenkové modely těch uživatelů. A to je kritické, protože pokud se v tomhle spletem nějakým způsobem, tak to může jakoby ohrozit ten výsledný uživatelský prožitek, protože ho děláme pro někoho třeba, kdo úplně tak neexistuje. Další důležitá věc, persony jsou věc dynamická, není to, že jednou uděláme, a je proto potřeba jednou za čas zkrátka neustále znovu ověřovat a přemýšlet nad nima ideálně ve spojení třeba například s uživatelským testováním, kdy si vlastně vybereme lidi, kteří si myslíme, že by nám do těch person seděli a vlastně tu personu jim třeba nějakým způsobem představíme a ověříme si, jestli by na to kejvali, jestli by říkali, jo, přesně to bych chtěl, nebo tak dál. Už s ním můžeme vést nějaký hloubkový rozhovor. Další část, nebo určitě bych se zeptal, jestli ještě někdo k personám by se chtěl něco zeptat, jestli se s tím třeba setkal, dělá, nebo jestli je dělá jiným způsobem, nebo jestli jsem třeba něco poměl říct. Tak super. Další část je stavění cílu a metrik. Vlastně celý obor UX je o vlastně spokojenosti toho uživatele. Takže spokojený uživatel se vrací a doporučuje a my vlastně chceme měřit to, jak je spokojený, ale zkrátka to není zas tak jednoduchý. Nikdo nám upřímně neodpoví, nepopíše ty své
podvědomí procesy, které ho k tomu přivedly. Spousta lidí například, to vím z marketingu, si myslí, že jejich nákupní chování je racionální, že si tu věc ve slevě koupili na základě racionálního rozhodnutí nebo ten parfém a tak dál, ale přitom v drtivé většině případů největší roli vždycky hrajou emoce, různé impulzy a to samé se děje vlastně i na webu, i při používání těch produktů. Takže nelze měřit přímo tu spokojenost, ale určitý faktory, samozřejmě existují věci, jako je, když zajdu do hloubky, Net Promoter Score, což je vlastně forma měření spokojenosti uživatele, když se ho ptáte, jak by vás nebo ten váš produkt doporučil na škále od 1 do 10, což zase má trošku nevýhody, že když vám řekne, že by vás nedoporučil, tak z toho formuláře pak nevíte, jakoby proč a tak dál. Takže není to úplně ideální. Lepší je mít ty metriky jednotlivé a dle nich už se to líp rozškaluje. Takže metriky jsou signály těch důležitých cílů. Pak říkám důležitých cílů, protože metrik můžeme sepsat milion k webu a pak se z toho můžeme zkrátka jednoduše zbláznit. Takže potřeba vždycky, když prostě začínáme zvolna a potřebujeme se u toho klienta nějakým způsobem třeba potvrdit tu svou autoritu nebo zaměřit se na to důležitý, tak klidně si vybrat jenom jednu určitou malou třeba věc nebo věc, ve které jsme si jistí a od ty začít, než dělat full scale tech, což často prostě není v silách jednoho člověka. U cílu rozlišujeme obchodní a uživatelské. Je potřeba pochopit, že ten klient má nějaký svý cíle, který chce sledovat samozřejmě. Tady uvedu třeba příklad zase u e-commerce, kdy vlastně v dnešní době e-shopy se třeba často zaměřují na měření míry konverze, což mně přijde úplně zbytečná věc. Podle mě míra konverze o ničem nevypovídá. Když vám na web přijde najednou 1000 lidí z nějakého článku, nebo tam přijde úplně náhodou, protože tam máte nějaký klíčový slovo, který vůbec nesouvisí s tím, co prodáváte, ale zrovna ho ty lidi hledají, tak vám míra konverze klesne a vy pak z toho začnete usuzovat, že je něco špatně. Podle mě je daleko důležitější měřit třeba za měsíc, kolik přišlo nových zákazníků, nebo jestli se ti zákazníci ke mně vrací, jestli každý měsíc je přírůstek těch lidí, který se vracejí. No a s tím souvisí vlastně takovej, podle čeho to kontrolovat ty cíle, takový checklist, že cíle by měly být specifické, měly by být konkrétně, měly by být příliš obecné, měřitelné, protože často můžeme mít cíl, který dost dobře nejde změřit, musí být lehce dosažitelné, realistické a ideálně časově ukotvené, například do kdy chcem toho cíle dosáhnout. No, teďkon, co teda si říkáte, co teda mám měřit? Tady vlastně Kerry Roden, UX researcher z YouTube, dal vlastně 5 takových kategorií, kam to vždycky spadlo, ta metrika. A z toho vlastně můžeme vidět, co všechno se dá měřit. Může se měřit ta spokojenost, ten výsledný pocit nějakým způsobem, třeba to je ten Net Promoter Score, nebo prostě to, že vidíme, že ten člověk se u toho směje, když to používá. Míru zapojení, což je to chování, jo? Jak ten uživatel jde třeba na tom webu do hloubky, kolik projde stránek, na tom je vidět zkrátka, jestli ho ten obsah nebo ten produkt zajímá nebo ne. Konverzi nebo adopci toho produktu, míru návratu, tu retenci, která vlastně s ní vzniká ta lojalita a úspěšnost vykonávání těch jednotlivých úkolů. Jsou ty klasické jakoby metriky UX, jako je výkon, efektivita a chybovost. Pro příklad třeba u YouTube, Kerry Roden tam vlastně říkal, že u YouTube je nejklíčovější vlastně metrika, ta míra toho zapojení se, ten engagement, že oni chtějí, aby lidi se prostě dívali na videa tam co nejvíc, aby si procházeli ostatní videa. A takže to jde měřit, třeba můžete si říct, tak nastavím si metriku, kolik videí zhlédne.
ale to třeba může být špatná metrika, protože třeba vysoký počet hlednutých videí může taky znamenat to, že ten člověk nebyl schopný najít to video, který hledá. Tak oni třeba měří, jakoby, jak dlouho se na ty videa dívají, že jo, procentuálně kolik z toho videa vidí, jestli pokračují dál a tak dál. Další pro příklad k ty úspěšnosti úkolů můžete měřit, když tady jsem zadal do vyhledávání Wing Chun, jestli vlastně to, jestli kliknu dál, jestli najdu to video, který jsem hledal, nebo nenajdu. Na tom to sami třeba na vyhledání na webu se dá měřit zkrátka schopnost toho člověka najít nějakou věc nebo produkt a tak dál. Tak, další část prototypování a testování. Tady je základ vlastně, od čeho se to odvíjí user stories. User stories vlastně vznikají z pohledu uživatelů, těch person, na základě toho, že ty persony vlastně známe ty jejich cíle a tak dál, tak dokážeme definovat jednotlivý ty vlastně uživatelský příběhy. Pro příklad jako zákazník mohu číst recenze vybrané knihy, abych se mohl lépe rozhodnout, zda ji koupit. Nebo místo zákazníka tam můžete dosadit Janu, nebo jakoukoliv jinou roli. Vlastně user stories je jedna až dvě věty, obsahuje roli, funkci a vlastně ten motiv. A dokáže vlastně, měly by se všechny vypsat, seřadit podle kontextu, čili do jaké části toho webu patří, třeba na úvodní stránce, na výpisu produktu a tak dál, nebo ty mobilní aplikace, a potom je seřadit dle priority. A vlastně v tenhle moment už máte, jakmile si je sepíšete, jak znáte ty svoje persony a víte ty jejich cíle a ty motivy a dokážete si vypsat z nich ty user stories, tak máte perfektní vlastně zadání, ze kterého pak můžete pokračovat dál, začít črtat, prototypovat, vytvářet, kreslit a testovat. Ještě se můžete seznámit s use casey a scénáři. Use case to je trošku složitější věc, kterou vás vůbec nebudu zatěžovat, protože já sám to ani nepoužívám a ve většině případů to používat nebudete. Je to komplexnější přístup, kde vlastně vypisujete jednotlivé ty věci, co všechno ten uživatel musí udělat, aby toho cíle dosáhl. A scénáře, to je věc, která je obsažená vlastně v těch personách. Samozřejmě jedna persona může mít víc scénářů, kdy přichází kdy použije ten produkt, ale to všechno vlastně můžeme zahrnout u ní. Tak, co se týče prototypování, když teda teď víme všechno o tom našem uživateli a víme, jak ty jeho cíle a máme to všechno hezky sepsané v těch user stories, tak vlastně můžeme začít ten jakoby postup toho designu. Já teda začínám, říkám tomu skica, jsou rychlé čmáranice, které si prostě dělám pro sebe, udělám jich spoustu a různě nad tím přemýšlím. Pokračuje to na nákres, kdy už vlastně něco kreslím tak, abych se to nestyděl, když to ukážu někomu druhému. A vlastně je to už ne jednotlivý třeba prvek nebo nějaká hatmatilka, kterou nikdo nerozkóduje, ale něco, co už můžu předložit k diskuzi. Detailní nákres, to je vlastně kreslení toho designu, kdy už se řeším detaily, kdy už mám vyřešeno to základní. Wireframe nebo takzvaný dráťák, tam už se snažím respektovat poměry těch jednotlivých prvků, jak je co velký, jak ten web bude široký, nebo ta mobilní aplikace, aby se to tam prostě vešlo. Měl by obsahovat další věci, k tomu se ještě dostanu. A pak vlastně následuje prototyp, který vlastně je klikatelný, interaktivně rozpohybovatelný wireframe. Tak, takhle může vypadat ta skica, prostě čmáranice, ideálně na tabuli, protože vás to nesvádí k tomu, abyste začali řešit detaily. Trošku už pokročilejší ten, jak tomu říkám, nákres, kde už si můžete popisovat jednotlivé funkce a už to trošku, už je to něco, co můžete někomu ukázat a bavit se s ním o tom. Pak, když už přejdete k těm wireframům, buď to můžete dělat na papír,
Existuje spousta různé, jako třeba tady workbook, jakoby skicáky, proto dělaný. Já teda tady k tomu bych uvedl, že já mnohem radši mám skicáky, používám daleko méně než čistý papír, protože se snažím, aby mě co nejvíc věci limitovalo. Tady najednou musíte přemýšlet, jak se na to tam vejde do teček a tak dál, a nesoustředíte se na to hlavní. Ale u těch wireframeů samozřejmě, když to chcete udělat už pořádně, tak a chcete to udělat nejdřív na papír, tak je to super věc. Určitě hodně známá věc je Axure. Já osobně ho teda nepoužívám, ale je to zkrátka takový raketomet na mouchu, umí to úplně všecko. A pokud vím, je to aj docela dost drahý. Ale je to možnost, uvedu to, protože to je jedna z nejpoužívanějších vlastně nástrojů pro wireframing a i pro prototypování. Další věc, Fireworks, fajn věc. Samozřejmě dají se dělat, nějaký dotaz? Ne. Fireworks jde taky sloužit pro wireframing a i pro prototypování, tady ty vlastně azurové oblasti, tam si definujete jakoby oblasti, které budou klikatelné, a pak když to vyexportujete, tak máte klikatelný prototyp a můžete tam začít řešit všechny stavy. Pak existují další, teďkon se nedávno seznámil s Fluid UI, nástrojem, který je ideální pro mobilní aplikace. Existuje ještě, myslím, jmenuje se to POP, a což je taky super věc, protože třeba návrh ty mobilní aplikace si nakreslíte na papír, pak si to mobilem vyfotíte a definujete si jednotlivé ty klikatelné oblasti a dokážete si z toho nákresu v tom mobilu udělat ten prototyp, což je super pro nějaký prostě rychlý, když potřebujete něco udělat jakoby hodně rychle a vyzkoušet to potom. Potom dá se prototypovat i v InDesignu, vím, že Honza Tipman tady s tím experimentuje a těším se, že někdy to nám to ukáže. A vlastně v dnešní době začíná se hodně řešit věci, jako je agilní web, a podle mě by měl web, který se přizpůsobuje, a najednou InDesign, dřív, který trošku stál bokem k tomu, vzhledem, že web byl především rastrová záležitost, tak v dnešní době podle mě zase trošku nastupuje do popředí. A potom můj oblíbený nástroj je Keynote. Všichni majitelé Apple asi Keynote znají. Málo kdo ví, že se v něm dá prototypovat a že je dobrý i na wireframing, jelikož je hrozně jednoduchý a rychlej a dokážu tady všechny ty modré šipečky, co vidíte, jsou odkazy, vlastně celý ten dokument je prolinkovaný, tady vidíte, že tam jsou i master slidy a jednotlivý slidy, takže ta práce s tím je fakt dobrá, je tam prostě to základní a díky tomu neřešíte detaily. A já třeba tady je návrh, nějaký prototyp iPad aplikace, kterou pak prostě vyexportuju do PDF, otevřu to na iPadu a je to normálně klikatelný prototyp, což je fajn. Samozřejmě můžete tady řešit i věci s větším rozlišením, ale to samozřejmě jde i v jakýmkoliv jiným nástroji. A což mě dostává k ty jedny z takových základní věci, že samozřejmě hodně lidí neví, jak přidávat barvy, detail, obsah vlastně do těch jejich skic, wireframeů, prototypů. Je potřeba to přidávat podle mě ve správnou chvíli, jelikož ta míra detailu vždycky závisí na tom obecenstvu. Ten klient jako z pozice manažera třeba chce vidět, jak řešíte třeba nějaký obchodní cíle, chce vidět obrázky barevný, než mu ukážete černobílý wireframe, tak prostě ty pozitivní emoce to u něj automaticky nezbudí, nedokáže to třeba tolik ocenit. A zase naopak třeba může začít řešit, že tam by nechtěl takovou barvu, tam by nechtěl takový obrázek, což jednou může být teda dobrý ukazatel, že to ostatně asi dobrý, ale taky to může být třeba při uživatelském testování špatný, protože to jakoby se odbíhá od toho hlavního. A ty lidé u toho se můžou snadno rozptýlit. No, co by teda takový wireframe nebo prototyp všechno měl obsahovat? Je to vlastně tady těch pět věcí. Jednak nastavit, jak všechny ty elementy a informace na tom webu, jejich prioritu.
čili je rozmístit na tom webu a tu vizuální hierarchii nějakým způsobem navrhnout. Měl by obsahovat obsah a obrázky, které tam zkrátka budou hrát roli. Určitě není dobrý dávat tam lorem ipsum, protože prostě ten uživatel, který to pak testuje, to začne číst a řekne vám, že nechápe ten text. A začne, a bude si myslet latinsky a ještě na vás začne zkoušet znalost latiny, kterou se bude snažit oprášit a najednou řešíte úplně jinou věc. A navíc všechno je to, pak na tom webu bude špatný obrázek, který to člověka nějakým způsobem rozptýlí a najednou vlastně ta použitelnost nebo ten task flow se úplně změní. Takže je potřeba to ideálně testovat rovnou s těma věcma, které tam budou. Dále řeší funkce a ovládací prvky, to je jasný, prostě všechno s tím, na co se dá klikat, co se dá dělat. Jednotlivé stavy, ideálně třeba například u formulářů, ukázky chyb, stavy přihlášen, nepřihlášen a tak dál. A chování, jakoby, jak se to bude chovat, když kliknu na to, co kde přijede, co se zobrazí a tak dál, tady už to vlastně, už ten interakční design především nastupuje a případně už i s tím obsahem vlastně a těma multimédiama už můžeme určitou mírou řešit i emoce, už jako v detailnějším, pokročilejším prototypu. Super, existují různé UX pattern knihovny a zdroje inspirace, stačí si to prostě googlit UX patterns nebo UI patterns a já teda z toho vždycky vycházím hodně, často zjistím, že je spousta možností, jak třeba udělat menu a tak dál, takže je super jakoby pro inspiraci od toho vždycky začít. Já teda, abych ještě odhalil trošku vlastní proces, já daleko raději začínám s čistou hlavou, že se narvu do hlavy maximum informací o tom problému a nechám to tam chvíli pracovat a pak si to načetnu tak, jak si myslím, že by to mělo být a pak až řeším, jakoby, jak to dělají ostatní, jaké jsou další možnosti a tak dál. Na základě toho pak třeba něco nakreslím a porovnám to s tím prvním, protože občas třeba ani si to neuvědomíte, převezmete něco, co třeba nemusí být dobrý nebo jde vyřešit líp z těch vlastně už používaných aplikací. A fajn je i vlastní knihovna elementů, třeba pro ten wireframing v počítači, v Keynote, čas od času narazíte třeba že od formulářové prvky a tak dál, všechno se to dá i stáhnout na internetu, takže je to věc, která hodně ten proces usnadní. Tak, tolik vlastně k wireframingu a prototypům. Byl by nějaký dotaz této části? No, mikrofon se řítí, se tím napiju. Dobrý den, mě by jenom zajímalo, jak v tom wireframeu označujete ty priority, jak to potom prezentujete zákazníkovi a jak to vlastně probíhá vůbec obecně, to, ta prezentace toho wireframeu jako takovýho, jestli to jenom osobně nebo třeba i mailem a případně jakým způsobem to tam opravdu zmíníte, že třeba nějaký blok je opravdu důležitý nebo méně důležitý a tak. No, jasně. Tak záleží na cílu toho wireframeu nebo prototypu, že jo? Pokud ho dělám s tím, že ho chci testovat, jestli ten člověk, co ho bude používat, takže je to teda klient nebo nějaký uživatel, jestli by to použil tím chtěným způsobem, tak nemůžu do černobílého wireframeu barevně zvýraznit to, co si myslím, že je důležitý. Takže si myslím, že to spíš raději ne, to zvýrazňování, že od toho ten wireframe je. Samozřejmě to tomu člověku, když to teda prezentuju, tak to s ním projdu, představím mu to, aby to pochopil, tu čmáranici, že jo, protože často je tam spoustu prvků, které já vím, co znamená, jak budou fungovat a ten člověk to nemusí hned pochopit. Samozřejmě to záleží na ty detailnosti. No a k ty prezentaci před klientem to vždycky záleží asi co komunikuju, ale asi nejjednodušší je říct, zkrátka to představit, říct, proč jsem dal to tam, co jsem nějak udělal, aby ten člověk to byl schopný vidět těma mýma očima a pak vlastně mi dá tu zpětnou vazbu, jestli jsem odpověděl. Tak ještě někdo, ještě tam vzadu. Ahoj.
Já jsem se chtěl zeptat, v jaký fázi prezentuješ klientovi tu úroveň těch wireframeů, jestli tu skicu, nebo prototyp, nebo wireframe jako statický. Pak jsem se chtěl zeptat, jak určuješ teda to, jestli děláš ten wireframe černobílej nebo s obrázkama. Protože s tím mám docela třeba problém, že ty lidi si pak přesně myslejí, že je to design, nebo je to wireframe, je to moc nebo málo barevný. A poslední věc je ještě... Počkej, to zapomen. Dobře, postupně. Tak ta první věc, to prezentování detailů, ne? No, v jaký úrovni to prezentuješ? Jo, v jaký úrovni to prezentuju. Nebo když s tím tam hrozně záleží jakoby na kvalitě toho briefu. Jo? Když je to věc, kterou třeba mobilní e-shop, kde existuje spousta alternativ, je asi nějaký jasný způsob, jak by se to mělo dělat a je dobrý brief, je to zkrátka všechno tam je nachystaný, tak si už si trošku věřím na základě toho a dokážu to rozpracovat třeba už do fáze těch hotových wireframeů anebo přímo prototypu a to pak konzultuju s tím klientem. V opačném případě třeba, když se vyvíjí něco vyloženě jakoby novýho, jo, nějaká třeba unikátní mobilní aplikace, tak je lepší už asi s tím klientem, protože on třeba sám často neví, co přesně by chtěl, on má určitou představu, kterou prostě s tebou chce doladit, tak je lepší to s ním už třeba od těch náčrtků a skic jako začít vlastně klidně kolaborativně nějak pracovat. A vždycky je to asi na tom, jak moc si věříš, no, a jak moc si myslíš, že by bylo dobré, aby do toho ten člověk vstupoval, protože často se může stát, že vlastně pak se dostaneš do pozice, kdy tě klient bere jako nástroj, a vlastně nástroj toho, že chce vidět, jak by vypadalo ještě to takhle a to takhle a to určitě není dobrý se do té fáze dostat. Takže to už je, a to je asi na nějakým jakoby citu profesním. Dobře. A druhá otázka? Pak byla ta úroveň, jestli barevný nebo černobílý rámečky. Barevný, černobílý. No, to asi záleží jednak i z pohledu třeba uživatele, aby tam byly jasné akce, třeba když je to nákupní proces, tak že jo, ty pozitivní prvky, jako je koupit versus ty negativní, jako je třeba zrušit nebo smazat, tam ta psychologie barev nebo odkazy, prostě tam by to fungovat mohlo, to stejné obrázky, které na tom webu se budou používat a tak dál, ale jakoby někdy je i fajn prostě ten ryze černobílý, pokud to není jako věc hodně složitá, kde pak bych to, asi líp bych to řekl, že pokud ty barvy pak budou v tom výsledném návrhu, to v tom výsledném rozhraní hrát velice důležitou roli, tak by bylo dobrý už s ním začít v tom wireframe. Ale pokud tam nejsou tak důležitý, tak je netřeba řešit, protože pak se můžou začít řešit barvy a ne ty jednotlivé prvky, které jsou důležitější. Já si ještě můžu poslední otázku. Ty jsi tam uváděl texty, nedávej to lorem ipsum. A to čekáš na to, že máš finální texty jako třeba pro web v době wireframeu, protože jako ty dost často v realitě nejsou ani v době designu a všichni jedou lorem ipsum, takže no, jasně. Jestli jako tam je nějaká prodleva, prostě neděláš wireframey do té doby, než máš od klienta. Ne, já určitě nejsem osvícená výjimka, vím, že jako sice by... webový design nebo mobilní, že definuješ formu, obsah už by měl být nachystaný, bohužel to je vždycky z opačné strany, ale s tím lorem ipsum jsem to myslel především, když už se dostanu do fáze, kdy dělám to uživatelské testování, tak je potřeba tam ty reální texty mít, protože ty jsou důležitý. Lidi prostě ty texty budou číst a je potřeba testovat prostě s ostrým. To všechno, děkuju. Tak super, díky. Tak tady ještě vepředu. Ahoj, já doufám, že jsi to správně zachytil. Ty jsi tam zmiňoval, že by v tom wireframeu měla být zachycena emoce. Můžeš to rozvíct? Jakým způsobem? No určitě. Tak pokud je to návrh stránky, která by na ty emoce měla nějakým způsobem stavět, já nevím, třeba nějaká interaktivní hra, jo, na webu, tak ty prvky chceme třeba, aby ten člověk, třeba aby, ho to, aby se u toho smál, nebo aby ho něco bavilo, tak ty jednotlivé prvky by tam určitě měly být zvýrazněny, že třeba, já nevím, jak bych to popsal, ale aby ty věci, které
o tu emoc by měli tvořit, tak aby už byli v tom wireframeu nějak jakoby nastaveni od začátku, aby se na ně nezapomnělo. Takže do poznámky dá třeba teďka jo, se jako uživatel klidně, zasměje. No. Jo. To už záleží jako na citu, no. To není žádný jako postup, který se musí to ctít. Já bych měl ještě dotaz k těm personám zpátky. Mě by zajímalo, jak vlastně můžu si takovouhle věc vymyslet u zatím ještě teda neexistující aplikace, neexistující věci, vystřel ten Nest. Nedokážu si představit úplně typického uživatele, říci, bude to nějaký geek, bude to nějaký asi milionář, nebo jaký nějakou pěknou věc do bráku, anebo bude to úplně klasický, normální člověk. No tak to by byla chyba, že jo? To by se tě těžko dostávalo k tomu milionáři, ale já třeba vím, jak je u Lean Startup metodologie, že vlastně, kdy jako ty lidi vymýšlejí ty podnikatelské záměry během jednoho dne a tam přímo je prostě bod, kdy musí vylézt do ulic a najít ty svý zákazníky a mluvit s něma. A podle mě, jako, když to designuješ, aniž bys věděl, pro koho to je určený, kdo to pak koupí třeba, tak je to zkrátka sázka hrozně naslepo. No, pokud prostě máš zkušenosti a dokážeš to perfektně odhadnout, a zase příklad dám Jobse, že jo, tak si to třeba klidně dovolit můžeš a máš nějakou vyšší pravděpodobnost, člověk, který vůbec tu zkušenost nemá, pravděpodobně se netrefí. A zjistit, třeba ta cílová skupina neexistuje, nebo je těžký oslovit, nebo není dostatečně velká, aby to zaplatilo a tak dál. Tak super, tak já pojedu dál. Děkuju za otázky. A další část je uživatelské testování, který je podle mě nejvíc kritický a nejpřínosnější věc a můžete udělat klidně hned a vykašlat se na všechny ty metriky, persony a tak dál a začít s tímhle a přinese vám to nejvíc užitku. Samozřejmě jsou klasická metoda, existuje ještě i heatmapy, oční kamery a další postupy, já jenom k těm heatmapám, k tomu jsem dost skeptický, je potřeba to brát s velkou rezervou, jsou webové aplikace typu Clicktail a tak dál, který vlastně sledují, kde ten uživatel klikne, jak jezdí kurzorem a tak dál. Základní chyba je to, že neví, kam se ten uživatel dívá, ten uživatel nejezdí kurzorem vždycky na každý prvek, na který se podívá. A pak tenhle software vůbec neumí řešit Ajaxový prvky, jo? Když se tam něco rozvine, prostě nějaký prvek přiletí, menu rozvíjecí a takové ty složitější věci, to vůbec nedokáže jakoby brát. A vzhledem i ke spoustě dalším technickým problémům to nedoporučuji. Oční kamery, já jsem se ještě nikdy nesetkal s klientem, který by to užil. A nevýhoda, vím, že Bob Marwan na to píše diplomku, takže ten určitě o tom bude vědět hodně. Určitě jakoby super věc, heatmapa z očních kamer je něco daleko užitečnějšího, ale já si myslím, já jsem s tím nikdy nepřišel do styku a myslím si, že vy to taky nikdy potřeba nebudete, takže to nebudu dát rozebírat, ale uvedu jednu menší nevýhodu, že u očních kamer je potřeba, nebo nevýhodu, že je potřeba myslet i na to periferní vnímání u toho člověka, a což je tam často opomíněný. A k těm dalším metodám se ještě dostanu dál. Teď to hlavní, to uživatelské testování, já jsem tady dal vlastně 12 bodů, jak to jednoduše probíhá. Já to dám zase na příkladu, protože já jsem měl uživatelské testování teď v diplomce pro ten e-shop se šperkama. A jednoduše první fáze stanovím si objekt testování. Testovat můžu i web konkurence nebo aplikaci konkurence. Můžu zjistit, že jestli ten lídr na trhu třeba to, jak to má, jestli to opravdu je dobře, jestli to plní ty cíle, nebo testuju svůj web nebo prototyp, na tom už nesejde. Těch možností je mnoho. Dále potřeba sestavit si otázky, co se těch lidí chci ptát, co chci vlastně, ty vlastní hypotézy, co si chci ověřit a vyvodit z toho scénáře, ve kterých vlastně ty hypotézy budu moc ověřit a to reálné uživatelské chování jakoby vidět.
Pak následuje rozhodnutí o typu a počtu uživatelů. Ideálně je vybrat si lidi, kteří jsou v souladu s těma personama, tedy, nebo s tou cílovkou, co už máte, a zároveň s nimi můžete probrat i tu personu a trošku ji víc rozvinout. Je to podle mě ideálně za měsíc si udělat třeba 3 uživatelské testování, prostě 3 lidi, který vychází z těch person, a každý měsíc si persony třeba doplnit nebo ověřit, jestli prostě stále fungujou, a udělá to hrozně, hrozně moc. Samozřejmě následuje příprava testovací místnosti a software, hardware. Jednoduše stačí toho člověka posadit k počítači, pokud je to teda člověk méně schopný při práci, jak by měl mít počítač, který zhruba jakoby používá, aby neřešil, aby to bylo co nejvíc autentický. S softwarem vlastně se dá sledovat, co jednak ten zvuk, co říká u toho, jak se u toho tváří, a zároveň to snímá i tu obrazovku. To je hrozně důležitý pak pro tu výslednou analýzu, protože abyste se nezaměřili na to, co ten člověk říká, hlavně co dělá, protože to může být často něco úplně jiného. Pak toho člověka přivedu, posadím, představím mu, o co jde. Důležitý říct, že to je uživatelské testování toho webu s tím cílem, že se ho snažím prostě vylepšit a najít prostě špatný místa. Říct mu hlavně, že to není o tom, jak co on udělá dobře nebo špatně, že nemůže nic udělat špatně, že to je jenom o tom, prostě jak to použije. A říct mu, že je důležité, aby vlastně přemýšlel nahlas, aby říkal, co dělá, co zrovna si o ty věci myslí a tak dál. Pak se ho poptám o ty základní informace, abych věděl, jak je třeba schopný s počítačem, nějaký ten background a tak dál. A představím mu tu domovskou stránku webu, ideálně, když samozřejmě ten web nezná, je to lepší. Ale pokud mám personu, která je třeba loajální zákazník, tak si samozřejmě vyberu člověka, který to zná. Zeptám se ho, jak to na něj působí, co si myslí, že s tím může dělat, co si myslí třeba, že ta firma nebo ten produkt dělá, k čemu to je a tak dál. To je jaká ta první brána, kde zjistím, jestli prostě není nějaký základní fail hned v úvodu. Pak mu vlastně řeknu ten scénář a ty úkoly, který bych po něm chtěl udělat, nebo ideálně mu to dám i na papíře, aby měl co větší komfort. A on pak prostě podle toho scénáře jede, dělá ty úkoly, provádí je, říká, co si vlastně u toho myslí. Vy byste mu neměli radit a neměli byste ani nějak jako vyjadřovat emoce k těm jeho akcím, abyste prostě fakt striktně, ideálně to nějak nenarušovali. Samozřejmě pokud se zasekne, tak počkat do toho nevyhnutelného momentu, kdy mu musím pomoct. Pak následuje závěrečné dotazování a optání, tady si připravím ty otázky, co jsem měl, můžu se zeptat, jak se u toho cítil, jo, jaký na ty emoce zjistit, a zeptat se, o co třeba by k tomu rád řekl on sám, často dobrá věc. Pak si sednu, vyhodnotím tu nahrávku, dívám se, co ten uživatel dělá, všechno si to pěkně sepíšu, vlastně no, něčeho podobného, jako jste viděli ten příklad, ten výstup toho usability experta, kde jsou ty jednotlivé problémy v těch jednotlivých místech seřazeny dle priority, a vlastně pak to prezentuju nebo navrhnu řešení, je tam nějaká náprava, a která se zase dá testovat dál. Takhle vlastně jednoduchým způsobem to uživatelské testování funguje. Dá se to stihnout, většinou to trvá 20 až 30 minut, a za ten den úplně v pohodě 3-4 lidi zvládnete a máte to celý za sebou. Takže nejdůležitější fakt k uživatelskému testování je, že ideálně je testovat dřív nebo později. Steve Krug na to říkal, že jaký je ten ideální počet těch lidí na to testování. Říká, že jeden na začátku je lepší než 50 na konci, asi chápete proč, protože vlastně zjistíte zásadní chybu ke konci vývoje, jak je to nákladnější, než prostě to řešit od toho začátku. A často ty lidi při tom testování, pokud se setkají s nějakým problémem, tak vlastně mají 3 možnosti, buď se to snaží, buď do toho dají veškerou svou energii a sílu a snaží se to prostě vyřešit, což dělají vlastně jenom pro vás, v reálném světě by asi odešli jakoby hledat jinou alternativu.
A nebo jsou zkrátka z toho naštvaní, nespokojení, frustrovaní a často ty emoce pak třeba odráží na sociálních sítích a tak dál, což často vidíme. A když třeba kamarádi píšou o tom, jak bankovní rozhraní je strašný a tak dál. A třetí varianta je, že prostě to zdá, odejde. Nejhorší je samozřejmě ta druhá, že z toho je frustrovaný a šíří to dál. A proto je lepší testovat dřív než později. K tomu počtu uživatelů jeden je lepší než žádný. Vlastně já jsem ze své praxe zjistil nebo potvrdil to, co vlastně píše Kruk ve své knižce, kterou ještě představím, kterou znáte určitě, nenutí uživatele přemýšlet, že vlastně 3 až 4 testování dokážou odhalit i ty nejzásadnější problémy toho webu. A nedávno jsem četl vlastně nějakou reakci jednoho profíka v oboru UX, že vlastně dosud se mu nestalo, že testování by neodhalilo nějakou závažnou věc, o které by věděl. Takže fakt 3-4 testy stačí prostě na odhalení těch zásadních problémů. Alebo 4-5. A tady ještě samozřejmě záleží na tom, jakoby, co se rozhodnete testovat, kolik máte těch segmentů a tak dál. Ale často zjistíte, že ty zásadní problémy se objeví u všech a není potřeba jakoby třeba jít až úplně do detailu se všema. Tak, to je k uživatelskému testování. Máte nějaký dotaz? Mě zajímalo, kolik lidí to třeba dělalo, uživatelské testování. Tady je tady někdo? Ty jo, tak to je super. Tak to je super. A mě by zajímalo třeba, jak bojujete s klientem, jak to prosazujete třeba, jestli to je problém, nebo... Kdo si myslí, že to je těžké to dělat nebo prosadit? Tak to je skvělý. To je fajn, že se to trošku změnilo. Dřív už o uživatelské testování se hodně bavilo, ale málo se to dělalo. Tak to mám radost. Tak teď vlastně ještě k těm dalším metodám, už to bylo hrozně moc, takže fakt jenom stručně. Tady nejlepší s čím začít, dvě knížky, Undercover User Experience Design, to je super knížka, která fakt jde na věc, neřeší žádnou omáčku kolem, dokáže vám říct, co je potřeba říct markeťákovi, co chce vědět grafik, co chce vědět programátor, prostě jak komunikovat s různýma typama lidí v tom procesu, jaký všechny metody používat, jak přesně, v jakých fázích projektu a tak dál. Úplně fakt vážně skvělá knížka na začátek a myslím si, že ta většina těch věcí je v ní obsažena. A pak je ten Steve Krug, Nenuté uživatele přemýšlet, kde je vlastně perfektně řeší hlavně uživatelské testování i častý problémy. A z psychologického hlediska super knížka 100 věcí, které každý designer by měl vědět o lidech. Úplně skvělý jakoby souhrn a výcud různých hrozně zajímavých poznatků od jakoby vnímání prostě barev a předmětů až po prostě psychologii a teď to dokážu ani všechno vyjmenovat. Fakt hodně hutná knížka, jedna z mých taky nejoblíbenějších. Tak, takže tam vlastně najdete spoustu dalších jakoby přístupů a hlavně to rozšířit, to, co jsem tady říkal. Další je takzvaná heuristická analýza, což je znešený název, protože vlastně si to analyzujete sami. Tady vlastně se stačí zaměřit s předpokladem, že už nějakou zkušenost máte, ale myslím si, že amatér by třeba dokázal to províst, samozřejmě s nějakým úrovní kvality. A dívám se tady na vlastně 7 takových základních parametrů hodnotím. Jedna je lidskost webu, to je tam ten mentální model, jo, jestli je správný, jestli je ten web jakoby přívětivý, jestli se dá používat. Shovívavost webu, tady je hlavně prevence chyb. Pokud ten uživatel nějakou chybu udělá, tak jakou pak má možnost, jo, jak na to, jaké emoce to třeba vyvolává, tak dál.
přístupnost toho webu, jestli prostě ty cílové skupiny se tam dokázají dostat a dokážou s ním pracovat. Zřejmost webu, jestli je těm lidem všechno jasný, k čemu je, jak to funguje, co mají na tom webu dělat, jak splní ten svůj cíl. Předvídatelnost webu, že zhruba ví, co se stane, když kliknou prostě na to zelený tlačítko například. Efektivita webu, to je, že ten člověk dokáže opakovaně ty vlastně tásky, ty úkoly tam vykonávat. A důvěryhodnost webu, což je, třeba se dívám u e-shopu, jestli tam jsou prvky budící jakoby důvěru, třeba uživatelské recenze, komentáře, já nevím, členy, že jsou členy APECu a tak dál. Třeba v objednávkovém procesu je super věc to tam dát. A dál heatmapy, o těch jsem mluvil, oční kamera, task flow analýza, to je vlastně, že si udělám takovou třeba mindmapu nebo takový diagram jakoby toho průběhu plnění toho uživatelského cíle a vidím, co všechno ten uživatel musí překonat. Jo? Třeba, že chce se registrovat, tak musí kliknout na registrovat se, teď musí vyplnit tohle pole, musí udělat to a to a stojí před takovým rozhodnutím a tak dál. Takže je tam celý ten zmapovaný proces, pak u toho třeba můžete sedět a přemýšlet, jak to zjednodušit. Ale většinou to prostě nějak dělat, je to třeba ztráta času, ale u některých složitějších projektů je to třeba. Pak samozřejmě skupinový rozhovory a focus group. Tohle je to nejhorší, co se stane, když se hodnotí vaše práce, že jo, ve skupině lidí někde při prezentaci. A takže to je věc hrozně nevhodná k testování. Tohle by mělo sloužit hlavně pro zjištění jakoby těch motivů a potřeb těch lidí, jo? Takových těch faktorů kvalitativních, osobnostních, zkrátka spíš takový research než testování toho, co je. Trigger word analýza, to je super věc třeba, když řeknete uživateli, aby, já nevím, co se mu představí, když chce vidět ukázky práce, pod jakým slovem by to třeba hledal v navigaci, takže oni, vy jim řeknete úkol, oni řeknou třeba pod jakým slovem by to hledali a pak na základě toho můžete prostě optimalizovat třeba call to action prvky a tak dál. AB testování, to určitě teď hodně obecně používaná metoda. U AB testování je nejdůležitější nebo zásadní testovat vždycky jeden prvek. Často se testuje dvě různé varianty stránky, kde je všechno úplně jinak a pak třeba jedna se zlepšila a nevíte, co to bylo, že jo? Co se zrovna za prvek tam zlepšilo. A u toho AB testování třeba momentálně zajímavý test třeba byl s jednokrokovým nákupním košíkem, kde zjistili, samozřejmě to vždycky musíte to brát trochu s rezervou, co pracuje pro někoho, nemusí pracovat jinde, ale zjistili třeba v 70% nárůst objednávek jenom tím, že vlastně snížili ten počet kroků na jeden, že rovnou člověk vidí košík a pod tím možnosti objednávky, dopravy, adresu a rovnou odešli objednávku. Zjednodušuje to všechny kroky. Jo? Když už ten člověk to tam má zadaný v tom formuláři, může si to zkontrolovat, nemusí tam být ta další stránka, to ověření a tak dál. Důležitá věc, když prodáváte třeba věci, které lidi kupují na základě emocí a impulzivního rozhodování, tak prostě logicky dlouhý objednávkový proces, tam ty emoce a ten impuls vymizí a začne tam fungovat ten rozum a ty lidi pak z toho odcházejí. A pak ty metody Rapid Iteration a Lean UX, to je vlastně, že testujete, že prototypujete, testujete a opravujete zároveň. Že já si sednu s uživatelem, udělám s ním testování prototypu, on řekne, že něco mu nešlo, já to zkusím změnit a testuju znova. Ideální prostě pro fakt agilní jakoby vývoj. No a vlastně tady poslední slide. Já teda bych se ještě zeptal, jestli někdo tady k těm dalším analýzám, nebo jestli je třeba analýza, kterou jsem neřekl, nebo něco, co by chtěli vědět. Co byste chtěli vědět? Tam je dotaz. Ahoj,
Já se chci jenom zeptat, jak to máš změněnou tu task flow analýzu, tak to je v podstatě to, co jakoby dělá ten interakční designer, vlastně jakoby to úplně to na začátku, co se má dělat, nebo je to něco trochu jiného? De facto ano. A většinou task flow analýza jenom je takový jednoduchý diagram, taková mind mapa prostě, podobná, já nevím, diagramu programát, jakoby aplikace z hlediska třeba programování. A ten interakční designer už to třeba navrhuje komplexnějc. Ale jako je to jeho práce, no, určitě je to v jeho odbornosti. Jo, díky. Tak ten na poslední slide vlastně je, kdo je to UX designer. A tady už moje přednáška končí. A vlastně prostor pro ty vaše dotazy a klidně i vaše zkušenosti s tím, jak UX berete, nebo jak si myslíte, že to berou klienti, co je reálný a co není reálný a tak dál. Zařizujeme světlo. Super. Máte někdo nějaký dotaz na Jakuba Krčmáře? Chcete někdo něco doplnit? Já myslím, že ta přednáška byla poměrně vyčerpávající, že jste to obsáhnul opravdu ze široka a vysvětlil si do detailů jednotlivé kroky a jednotlivé termíny. Chce se někdo na něco zeptat? Než si to rozmyslíte, jednu otázku mám, mě by zajímalo, kolik je lidí tady v Čechách nebo firem, kteří se tou tématikou zabývají, jestli jsou tady nějací dobří, jak se na tom stojíme třeba ve srovnání se západní Evropou. Tak já teda nechci se dělat nějakého znalce, jo, že bych byl schopný lidi poměřovat a tak, ale obecně se říká, že u nás jsou to fakt desítky, pár desítek lidí, možná i jenom desítka, který to fakt dělají v praxi a dobře a kvalitně, ale je to taky kvůli tomu, že tady není dostatek klientů, který to dokážou ocenit a který ten metodický přístup vlastně a tu orientaci na tohle dokážou jakoby do ty firmy začlenit. A co se týče jakoby s tím západem, tak tam samozřejmě je to věc daleko jakoby rozsáhlejší, protože tam to začalo dřív, že jo, k nám to vždycky všechno dojde trošku později, bohužel. I když jsme třeba prostě online velmoc. Takže na západě jako těch profiků je víc, ty jejich schopnosti jsou třeba dál, hlavně co se týče praxe, který se nám tady prostě nedostává, ale já myslím, že tu mezeru rychle dotahujeme. Děkuju. Já jenom potvrdím to, co Jakub říkal. Já jsem zastupce té projektové strany, nejsem designer, jsem klasický projektový manažer a sehnat teda kvalitního UX designera je tragédie u nás, protože už jsou někde zaháčkovaný nebo jsou tak drahý, že ten klient to nezaplatí. My se snažíme ty klienty to učit, aby to dělali jako první věc, když chtějí dělat nový web. Ale je to docela těžký. Ale chtěla jsem se zeptat, jak se člověk stane dobrým UX designerem? No, tak asi podle mě UX designer to teoreticky může dělat člověk, který nemá jakoby nějakou odbornost ani v jednom z těch elementů, které do toho patří. Jo. Tak jako byl perfektní UX designer svým způsobem Steve Jobs, tak jakýkoliv je vlastně dobrý produktový manažer nebo majitel firmy, který se fakt vším zaobírá, když by vlastně si prošel tou metodikou nebo si ty knížky třeba přečetl a dělal uživatelské testování, tak vlastně je schopný pokrýt třeba, já nevím, 60-70% jakoby ty efektivity toho přínosu. Takže teoreticky si myslím, že UX ve firmě dělat i bez UX designera. Samozřejmě UX designer je lepší, že? A ještě někdo nějaké zkušenosti by zajímaly třeba nějaký to, peprný zážitky? Počkejte, prosím, na mikrofon. Když tak pro peprný zážitky můžeme pak vypnout záznam. Tak můj není úplně peprný, ale jak se díváš na to, když někam přijdeš a vlastně zákazník ti řekne OK, tak to vyzkoušíme u nás, na lidech z naší firmy. To je jako podle mě je to úplně klasika. Já pokaždý, když jsem někdy něco dělal, tak prostě zákoš bere to, že jeho lidi mají vždycky jakoby lepší slovo, než slovo někoho jako cizího.
No tak to je určitě chyba toho člověka, že? Protože každý trošku aspoň uvědomělej ten manažer nebo vedoucí ty firmy by si měl cenit každého jakoby přístupu z toho vnějšího, toho pohledu z toho vnějšího světa. Já si třeba myslím, že to je jedna z důležitých výhod lidí, co pracují na volné noze, že vždycky každému klientovi přinesou ten čerstvý pohled na tu věc, vlastně odprostěných od všech těch jakoby představ a předpokladů, který se člověku nahromadí, v té firmě prostě dlouhou dobu pracuje, že jo, všech těch mýtů. No a pak buď to teda tomu klientovi od začátku vysvětlit a začít tou obrodou, tou argumentací, ukázat mu ty příklady, jak se to dělá a že vlastně to vůbec není nákladný a že se dá dělat od věcí, které se jednoduše změřit a které si pak na to celý můžou vydělat a pokud prostě nedůvěřuje, tak nedůvěřuje, no, to se nedá nic dělat. Poslední šance položit Jakubovi otázku. Vlastně to není tak docela pravda, protože doufám, že tady s náma ještě nějakou dobu zůstaneš. Je to taková tradice tady v Hubu, že po skončení semináře začne tam ještě méně formální debata, tak možná se s tebou někdo podělí o ty své hrůzostrašné historky, který nechce možná logicky říct na kameru, aby se to pak objevilo na záznamu. Pokud chcete, můžete tady zůstat taky, bar je otevřený, nějakou dobu tady určitě ještě budeme, jako bude mezi námi, předpokládám, takže se ho můžete případně zeptat ještě sami na nějakou otázku. Pokud mě nesloží teplota, tak asi jo. Já vám děkuju všem za účast, pravděpodobně semináře budou probíhat až do června, témata včas zveřejníme na našem webu a na dalších sociálních sítích, kde se o našich seminářích dočtete. Děkujeme vám za účast a děkuji Jakube, že jsi přijal naše pozvání a měl si přednášku v rámci našich seminářů. Já moc děkuju.